Taky rádi pozorujete řeky? Já ano. Já jsem prožil svoje dětství v nedalekém Ústí nad Labem, ale tady v Děčíně jsem studoval a pamatuju si, jak tady v děčínském přístavišti stála jedna nákladní loď za druhou. A teď je jich tu poskrovnu. Na palubě. Děkuju. Můžu dál? Rozhodně. Musíme přiznat divákům, že vy nejste kapitán této lodi, ale jistý kapitán jste kapitán Děčínského muzea, je to tak? No, ředitel muzea, ale to není asi tak důležitý, jako spíš, že jsem skoro přes 30 let předseda spolku Přátel plavby, což je jeden z největších plavebních spolků v Čechách. Ano. A na této lodi jsme proto, že to je vlastně historická loď, kterou se chlubíme, která dokumentuje tu největší slávu české lodní dopravy. Tady v Děčíně je to jinak. Tady prostě ta řeka byla vždycky fenomén. Spousta lidí se tou plavbou tady živila a do dneška živí. No akorát, že dneska je to prostě špatný. Dneska je to špatný z mnoha důvodů. A jeden z těch důvodů je, že tady prostě už moderní lodě nemůžou plout. Nejsou proto tady vhodné podmínky. No ale v minulosti to bylo jiný. V minulosti prostě plavba dokázala konkurovat železnici, dokázala konkurovat silniční dopravy, která v podstatě až do počátku kamionů nebyla. Takže tady prostě vznikla spousta pracovních míst, nejenom na vodě jako lodníků, ale v Děčíně byla loděnice, několik loděnic. Bylo tady několik přístavů, kde se překládalo zboží a to dneska v podstatě není. Pane docente, my stojíme před budovou Ministerstva dopravy a tematicky u řeky Vltavy. A to mě vede k otázce. Může vlastně obstát lodní doprava před vlaky a vůbec před kamiony? Já jsem přesvědčen, že nepochybně ano. Je to dáno tím, že vlastně tady jsme zdědili po svých předcích úžasnou infrastrukturu na vodních cestách, na řece Labi, na řece Vltavě, budována od konce 19. století vlastně, takže tady máme na co nepochybně navazovat. Dá se říct, že ta vodní doprava má jistě určité výhody, co se týče toho přepravního módu, to je té schopnosti přepravní, například u nadrozměrných nákladů, kde představuje vlastně často jedinou možnost, jak dopravit velké kusy, například velké strojírenské komplexy nebo nějaké turbíny do elektráren, případně substráty, hromadné substráty, těžké substráty, jako je stavební materiál nebo nějaké zemědělské komodity, anebo kontejnerová přeprava. Naopak jistě nelze očekávat od vodní dopravy, že bude schopná přepravovat zboží, které se rychle kazí nebo které má být doručeno včas na správné místo. Vodní doprava má určitě i obrovské ekonomické výhody, protože je schopná přepravit se stejnými finančními prostředky daleko větší množství objemu toho nákladu. Vodní doprava je také určitě mimořádně ekologická, protože má 3krát, někdy se uvádí až dokonce 5krát nižší emise skleníkových plynů, což vlastně umožňuje i ten rozvoj vodní dopravy dostát závazkům evropským, které Česká republika v tomto smyslu vlastně má. Za další, ta vodní doprava má minimální hlukové emise, takže ku příkladu v tom úzkém kanionu lapském, v úseku mezi Portou Bohemikou od Litoměřic až po Hřensko, kde řeka protéká úzkým kanionem, tak se ty vlakové soupravy rozléhají tím údolím, vlastně to tam duní, zatímco ty lodě jsou prakticky neslyšné. Dá se říct, že v současnosti je ta napojenost vlastně naší české vodní sítě, Labsko-Vltavské vodní cesty na síť evropských vodních cest omezená právě tím jedním úzkým místem, tím hrdlem mezi Ústím nad Labem a státní hranicí s Německou spolkovou republikou. Ano, je to ten připravovaný plavební stupeň Děčín. Takže domnívám se, že po odblokování tohoto úzkého hrdla se jistě obnoví ten provoz i na té evropské úrovni. Děkuji moc. Ráda se stane. Pro odpovědi na naše otázky jsme se vydali zpátky do Děčína. Jednu z nich nám může dát tento obrovský balvan trčící z hladiny Labe. Jde o takzvaný hladový kámen, který nám už od středověku určoval splavnost Labe. Je na něm napsáno: vidíš-li mne, plač. Takže pokud ho vidíte, není splavnost řeky možná. Bohužel je k vidění už od konce 80. let 20. století, což nám hodně komplikuje lodní dopravu. Za druhou překážkou kompletní splavnosti Labe bychom museli o pořádný kus dál proti jeho proudu, konkrétně do Přelouče. Zdejší peřejnatý jez je nezdolnou překážkou bránící lodím dosáhnout nedalekých Pardubic.
Co s tím? Řešení existují. V Děčíně se jedná o plán zbudování nového plavebního stupně. V Přelouči by to znamenalo zbudovat zcela nový plavební kanál. Oba tyto projekty pochopitelně představují jednak velkou finanční investici a logicky také zásah do okolní krajiny. Je bez pochyby potřeba pečlivě zvážit, zda se nám to všem, kteří zde žijeme, vyplatí a zda to negativně neovlivní životní prostředí. Ekonomické hledisko nám může přiblížit zástupce českého průmyslu z děčínské společnosti Ferox, vyrábějící průmyslové zásobníky a cisterny pro zákazníky z celého světa. Jsme v Děčíně, v zimním přístavu Rozbylesy. A vedle mě jsou velkokapacitní nádrže, kryogenní zásobníky na skapalněný zemní plyn a vodík. Tyto vyrábí společnost Chart Ferox Děčín a vyváží do celého světa. Jsou důležité právě pro rozvoj alternativních paliv, která v budoucnu pomohou snížit všechny uhlíkové emise. Pro tyto nádoby kvůli jejich rozměrům a hmotnosti je naprosto nezbytná lodní doprava. Pane inženýre, zeptám se, jsou dlouho připravované 2 vodní stavby v oblasti Přelouče, Děčína, teď jsme v Děčíně. V případě, že se schválí, realizuje, jaký by byly ekologické dopady na životní prostředí? Tak v případě Děčína je to hlavně samotné to vzdutí tady v Děčíně. Sáhalo by od spodní části Děčína po horní, to znamená od Loubí po Boletice. Došlo by především ke snížení rychlosti proudu v té první části vzdutí, v té spodní, to znamená na nějakých 3 kilometrech, tady kousek nad soutok s Ploučnicí. To by způsobilo změnu společenstva v tom Labi. Byly by tady ryby, které nevyžadují tolik proudu, takže místo parem by tady byly víc třeba cejni. Tady právě ta vyšší rychlost proudu je to, co je problematické pro tu plavbu, protože ten úsek od Střekova po státní hranici má přibližně dvojnásobný podélný sklon než potom to německé Labe. Proto třeba v Německu není nutné to řešit jezy a tady se bez té příčné stavby za tímhle techniku neobejdeme. Co se týče stupně Přelouč 2, to znamená toho vodního díla u Přelouče, tak tam v minulosti ta stavba měla jít přes poměrně cenné louky, kde jsou totenový modrásy, modrásek očkovaný, modrásek bahení, ale v průběhu přípravy a debaty mezi Ředitelstvím vodních cest a Agenturou ochrany přírody a krajiny došlo k projekční změně, došlo k úpravě toho záměru a aktuálně by ten záměr měl být umístěn v podstatě výhradně na orné půdě, tudíž ty konflikty jsou tam výrazně nižší. Samozřejmě dojde k nějakému ovlivnění zase opět povrchové vody v Labi a podzemních vod, ale domnívám se, že tam ty konflikty s tou ochranou přírody budou výrazně menší než v případě plavebního stupně Děčín. Jak moc reálné ty stavby jsou? Myslím, že u Přelouče je to poměrně reálné v krátké době. Tam je to klíčové pro to, aby vůbec jakákoliv loď při jakémkoliv průtoku se dostala do Pardubic. Tady při vyšších průtocích ty lodě projíždět mohou, ale samozřejmě výrazně to limituje dostupnost té plnosplavné vodní cesty, která je nad vodním dílem Střekov. A v případě plavebního stupně Děčín samozřejmě bude záležet na přístupu státu, zejména orgánů ochrany přírody. Aktuálně probíhá spor zejména o kompenzovatelnost štěrkopískových náplavů zde na Labi, protože ten jez by je zaplavil a Ministerstvo dopravy, Ředitelství vodních cest má spíše podklady, které říkají, že by to bylo možné uměle vytvořit. Napovídají tomu i zkušenosti z jiných částí, z jiných řek, i z Labe v Německu, ale jsou zkušenosti z Evropy, že se to povedlo a orgány ochrany přírody mají podklady, které tvrdí, že to nelze. Ale teď aktuálně je nová studie, která teda připustila, že by to šlo, ale jen pokud by se ten jez nepostavil, je tam takový háček. A když si představit vodní dílu tady stojí, tak jak kde je hladina teď? Měli bychom ji přibližně tak asi někam. Já nad hlavu a vy asi po nos. Já bych koukal. Tak vám děkuju. Děkuju moc. Nemá co se.